Já vás zdravím, dámy a pánové, milí diváci ze Sadu Svobody. Moje jméno je Filip Teller. Sad Svobody je taková klidnější zóna festivalu, řekl bych. Během dne si sem chodí odpočinout rodiny s dětmi, když je hezky, tak se tady dá sednout do lehátek, dáte si drink. V odpoledních hodinách potom začínají pořady ve stanu. Jsou to pořady s názvem Život je takovej, jejich několik. Dneska se můžete těšit na hosty bratry Formany, moderovat to bude kolegyně Petra Pivková, no a večer to se mění tento sad v takovou teen zónu, protože na velké stage za mnou probíhají jednak koncerty, dneska konkrétně je to diskotéka Martina Hrdinky a zítra třeba zpěvačka Pam Rabbit, možná se to vyslovuje Pam Rabbit. No, já jsem trochu boomer, takže vám to úplně přesně neřeknu. Každopádně, po tom, co skončí tyto jakoby Říkáme to týn, koncerty, ale pak následuje ještě víc týn akce a to jsou DJové až do dvou do rána. A ty můžete slyšet až na hotelu Interhotel Zlín, tak jako to slychám já každý den. Sám Svobody je skvělá zóna, já tady trávím už třetí rok, rozhodně bych neměnil a zvu sem všechny, kteří sem prozatím třeba nezavítali. Krásný zbytek festivalu.